Lebo Matias, ty si expert na kraviny. Víš, momentálne sú třeba u nej. Aha, tak počkej chvíľu. Nebylo by pekné, abych sa proletel trošku. A vyčkaj na vrchu. A ja vypadal to tak. Možno, že hen tam ono v miestnosti bude. No, aj to je možnosť. Ale neviem, prečo som padol dole. Prečo som nevyduchol. Vidíte tam toho smokera, ste ho videli? Na druhej strane, za chvíľu, počkaj, nestrieľaj po ňom potom. Škoda. Ja ho ani nevidím. Tam. Videl som ho tam 5 vteřin, ale pak ne už. Tam beha, ale ja som úplne čakal. On umrel, ty keksu. Tam potrebujem ma to zrovna jít. Háčem je to dole, na budúce. No, však na budúce už bude Matias vedieť. Možno. No? Ináč tá benzínka, no. Dobre. Čoveče, to byl ten skapalnený dusík, nebol. Aha. Nitroglycerin, že? Ano. Klasika. Na levo, Dušan Hunter. No, to preskočil. Už je na tvojí straně, a bacha, je tam boomer za rohem. Počkej. Chtěl zhodnotit, že jo, já to viděl. Ano. Já jsem čekal, že ho odhodíš, ale už byl tak blízko, už jsem nadrapoval, víš, že tě obluje, tož jsem ho radši zabil. Mhm, já čekal, že ho odhodíš, tak proto si do nás strelil, že? Ano, ale on už tě chtěl oblut. Nechtěl, on byl chtěl já jsem to viděl, mu už bylo špatně od žaluda. Jasno, ty si všetko videl. Ježiši Mare. Idem dolu. Tak to dole, keď je tam niečo, ono je znásilný. Posluš si. Môže piť. Dal sem ho. Podaj by ťa tá znova znásilnila, to ona. Víčka. Kde je tá víčka, ju chcú zabiť. Bude ve vnitřku tam, jak sa jde do toho skladišťa. Idem, pipe bomba. Že paj bomba, molotov. Neho, je tam tank bez tak. Je. Je. Pipe's here. Je to počuť, že je tam. Tak si mi říkal, je za mnou tank. Ježiš, trhej. Počkej, trošku som ho flamboval. No, asi sa naštval. Kade ide? Ide, tá ďalta. Odentiaľ. Ide sem. Zavri dvere. Tady si kleknete, nebo stúpnete a zabijem ho. 3, 2, 1, teď. Pálte. Strieľajte. Pekne. Jen sa to schytal ja, v pohode. To bola celkom pekná ona. Počkaj, idem si ešte pre pipe. Počkám, keby ťa niečo chytilo. No, sú už ne, môžeme ísť. Tak, ale Matias mal vtedy šťastie. Matias má zvyčajne šťastie na takéto veci. No to je Matias. Poď, dem. A chceš čisté ruky. Quickly, že? Quickly! Oh. My asshole. That's not cool, Dušan, hoď tam pipe. Je si tam niečo. A jo, hoď toto. No vidíme, či tam aj niekto nabehne. Asi ne. Pozdie. Ale z dola nabehnu. Sem chtěl jít, no. To skôr dole som mal asi... Karhal. Prvýkrát idem, že som karhal. Ti to došlo, Dušan. Ja som čul, že sa rozbehli, ale neviem kde. Ča? Dole! Feels here. Lebo sa mi nie. Lebo! Hej zda. Počkaj. Povedz si, keď dole. Zmizol. Počkaj si hilno. Je tu nejaký antro, alebo ja neviem. Vidíš tú nohu tam dole, na tých trúbkách?
Vidím tam, že tam někdo leží pod těma trubkama. Ano, Matias, vidím, že si to vyřešil. Jak se dostal zezadu ten zombík za náma? Ten se tam resuje, nechápem. To už dali respawny falsoného. Z dvojky. Pojďte. Teraz jak to bylo, tak to se išlo. Teď abyste viděli, když šlapnem v takových sračkách. Prosím, podívejte se ano pořádně, není to nic pěkného. Jsou to opravdu sračky. Jak tvoje, i moje. Ne? To ne. Teraz to spravím hnědé pup. No to je posvětleno, tak jsem ho zničil. Víš, proč to je taká tma? To ten zombík, já ne. Já nic. Ty vole! Vyčas jsem se lekl. Kurva čas. Já zase ty krávy. Sorry. Buch. Aby to. A odjištěno, Hunter. Nabito a odjištěno. Jsi nám něco? Dáme jednu mapu, že akorát? Přibližně. Proč se bral zrovna mě? A někdo pipe. Nevím, mal to rád. Určitě, že ne. Tak nič. Lebo Matias jen tam hore musel 3 vyházať, že? Však on sa má rád. Je ich tu, ale je ich tam hore dosť a je tam boomer hneď pri ono. Ježdem. Ježišmarja, dolu. Ruša za tebou. Vyplul to. Zastrol. Je to auto? Neviem. Není to auto, ale skáče to po mne Hunter. Jo, já tě nevidím. Oslepl jsem. Jsem slepý. Dory ti. Nechajte ho. Lekorničku. Bylo. Jmenuji se Vyžírka a budu vás bydlet. Pepil. Mni. Rychlo. Ježiš, a ty ani nezavřel teďka, ty žide. Jsi mi zničil automat. Dari ti. To znamená on dělat. Ha, čo, ten automat na kávu? Na sladkosti. Na kávu ještě nezničil. Bohatstvo, co to bylo? Co bylo na kohod? Svítí slunce nad hlavou, nad hlavou. Nespívaj. Jak to bylo, že už je večer, jak může svítit nad hlavou? Tak hele, on je trpnutý. Abyste věděli, kolko je čas, tak tu máte Steam. No, opravdu to hrajeme v dopoledních hodinách, jak vidíte. Takže nám opravdu svítí slunce. Takže jdeme, nemocnice je zavretá, vysvětlíte to pacientom. Sorry. Ale rentgenové snímky nevydáváme. Právě to asi to bylo. Takže ty jsi vážně nemocný, ty taky. Sorry. Vážně nemocné už rovnou nepropouštíme, když tak hoši, jo? Nevydáváme rentgenové snímky. Jak som to hovoril vlastne v Left 4 Dead 2, že keď som mal tú gitaru, jaký ten song? Rozbijem ti hlavu gitarou. Jaj. Alebo niečo také. No jo, ešteže. Ja už neviem. Možná je to aj dobré. Ale víš, že ma to bavilo proste hovoriť. On to je z máš tubičku. Ja mám motorovku, čo ani motorovku sa Melo by sa je, že na ňu svietím.
Matej, teraz sme my moc vpredu a Matej zaostáva. Povedzte mi, jak je to do prdele možno? Ale pozri, aká... Vyčka bylo ta vyčka. Vyčka je teraz poradne na strana, ale počúva. No však, lebo cíti Matiasa. Cíti mi ho píš.